Jo! Jo! Bejku! Sakra, postaráš tí, aby jo. Jo! Magíra! Jo! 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 Cenzurováno! Jo! Jo! Pojď! Já jsem paterčatá! Já do ní píchám. Do ní pícháš prdělí, jo? Ne, já do ní píchám tak. A to jsem žibadu. No to má ohromný klacek, víš. Jo, já to mám ohromný. On má to vyhobací, Já ho mám gumovej. On doma. Ona pro to pohybací pravítka. Už mě to nebaví.